Já vás tady vítám u dalšího dílu Japing Show. Tamhle, co říkáš? Nic. Tahle jednička, asi dvojka, jako vždycky, masky a změna hlasu jako v jedničce, če dělá pro její veličenstvo. Tentokrát něco chystá v Praze, ale nemůže nám to říct jako vždycky. Půjdu vykrát za stavárnu. To můžeš říkat. Jo. Můžeš si to stavovat. Přích, jedem dál. Co, kámo, černý Kirk. No? Kámo, já jsem se na to díval. Hned, já jsem myslím, že bylo 12:30, když tam mě skočilo. Já nechápu jednu věc. No. Levice, jo, pořád říká, jak je ultrapravice, jak jsou nebezpečný a všecko. Ale když se podíváš za ten rok, takže na jeden případ tam byl, tak levice pořád někoho střílí na té pravé straně. Rozmohlo se to tam teďka do poslední dobou docela, no. To je pravda. A jako nesouhlasil se se vším, s Charliem, třeba ty potraty a tak dále, tam byl mimo, jako, že říká, že když se znásilní Borka, tak by neměla mít právo na potrat, co si myslím, že tady právě by měla mít. Jo, tady s tím asi, ale jakože líbilo se mi prostě, hodně jsem se nasval, prostě ty extra levičáky vždycky vytáčí tím Sokratisovem, když jim říká, jo, a dál, ani o to nevěděli, že jo. Jako to se mi hodně líbilo. No, viděl jsi tu střelbu? Viděl jsem to, no, ty záběry z toho. Je to takové, nevím, no, ty vole, jako, bylo tam hodně takových pochybností. Počkej, znáš tu konspiraci? Jako? To se tam vykládá. Konspirací je hodně. Jako myslíš? Tak první hlavní problém je to, že to udělal ten borec, který byl extrémní, že jo, prostě levice a tak dále. No. To je Robinson, nebo jak se jmenuje. Tak nějak, ten s tím tričkem. Jo. A teď se říká, že možná za tím byli takový ti nosatí páni z té pouště tam dole. Co vládají banky. No. A že jich speciální síla Mossadu to prej udělali, protože si Kirk, nevím, 14 dní nebo 3 týdny dozadu otevřel hubu na jejich zem. Začal na ně kafrat hodně. No. Tak se říká, že protože první člověk, co tam vhulákal, že to udělal, tak dále. Byl prostě taky postarší borec, plešatý, s nosánkem. A toho prolustrovali, nechali ho být a borec prostě tam tím privátil na tohle, nebo co, a uletěl pryč. A tak se spekuluje, jestli náhodou to byla speciální akcička. Taková. Potom další teorie je, že za to může Trump, že teďka jsou kolem něho zase, jak je Epstein, nové spisy, tak aby odvedl pozornost. Ty vole, nevím, to už přijde jako moc přehrocené. A jako já si myslím, že tady bude asi ta pravda nejspíš jednoduchá, že fakt to udělal prostě extrémně levice. Věřím tomu, prostě akorát nějaký ten extremista, jestli to byl fakt on ty záběry, jako ta postava na něho sedí, na toho borce, jak vypadá. Ale z 200 metrů to bych aj dokázal střelit. Jako. To není ani ty... To jsem zkoušel, tady z blbů vzduchovku, když se střelil. To nepotřebuješ nějakého profesionála. To dáš, tak to není. Navíc jako ten borec viděl někde fotky, že jako odmala chodí na nějaký lov nebo co, jakože střílí a to prostě jestli mám borec tady nějakou roční průpravu, by to tak byl schopný střelit. Ještě to ti stačí chodit na venkovní střelby prostě, aby si byl zvyklý na větr a dáš to jak nic. Jo. No a potom právě teďka bylo to, že hned ten den, jak začali prostě ty pěty a tak dále, tak naletěl borec, tady mi Chicago Phoenix, kde to bylo, naletěl tam borec a řekl prostě to slovo na F, anglické, víš co, tu nadávku a čárek Kirk, víš co. Okamžitě ten Dav, nevím, jestli jsi viděl to video, okamžitě Dav na něho naskočil, totálně ho tam skopali, předali ho policajtům. Ne, nic mu jako moc neudělali. Prostě on zhodili na zem a párkrát si kopli. No. A potom předali policajtům. A teďka jsem viděl včera nebo kdy, borec přesně jako cosplayoval toho střelce, že měl i to tričko, úplně se stejně oblekl. No.
a jak je to pěkný místo, prostě udělané s těma svíčkami ze vším, tak tam začal prostě skákat, zpívat si a začal to prostě rozšlapávat, vykopávat pryč a tak. Tak ho normálně chytli, takový redneci velcí, chytli, šlali s tím vozem a jakože taky za policajtama, že zatím to drží míře, jakože nemstí se nějak extra, ale já si říkám, jestli tohle nebude to první oheň, co jako začne nějakou občanskou jako válku tam. Může to nakonec rozpoutat, protože ty vole, to není jenom ledajaké zabití, když se někdo chtěl zbavit, tak někde kuchne ty vole na náměstí nebo někde doma. A to bylo prostě projev proti jeho výrokům, že ho před tolika lidma ho tam prostě odstraní ty vole střelbou do krku. Ještě před manželkou a dětskama, kámo. No však ano. A teď si, jako dělají si na to mučedníka, že jo, ale teď si vím, že ten pochod, co byl v Londýně, tak taky byl jako Charlie Kirk, tam drželi za něho, jak byl ty obrovské protesty, jak jsi to viděl. Londýn říká, že tam bylo něco přes 110 000, účastníci říkají, že jich tam bylo přes 3 miliony, pravděpodobně někde asi mezi. A právě tam šlo vidět, že taky jich mega moc drží jako Charlieho Kirka a tak. A tam potom promluvil Elon Musk a řekl jim doslova větu, že když teďka nezačnete bojovat, tak vás pozabijí. Co to myslím si, že ne, když teď nezačnete bojovat, tak pak umřete. Už to je takhle Což si říkám, že to začíná už totálně extremisticky. Ať jde nebo z druhé strany. A už to lidi štve, no, to celkově. Uvidíme, jestli bude jako nějaké události, návaznosti na to, ale je to brutální, taky jsou zvědaví, jak to dopadne s tím borcem, jestli se jako uzná teda vinným a jaký bude trest, že taky Amerika je rozdělená na 2 tábory, jedna volá po trestu smrti, druhá zase, že ne. Co? Ty jsi pro trest smrti? V tomto případě, jo. Já, ne, jako kdyby se měl tady zavést, víš, jako. Tady? Republice, no. Záleželo by na okolnostech. Kamo, já super. Já, aby se zavedl prostě. Když aby byl v možnosti. Říkám, záleželo by na okolnostech, jako vezmeš úmyslně život třeba tady tím způsobem, jak to udělal on, jasný trest smrti za mě. Tak tam to bylo v Utahu, myslím, že jsi to stalo v Utahu, že? No. A tam je ještě zastřelením ještě, tam je trest smrti, jako možnost. Takže ty spekulují, jestli mu to nedá, jakože oko za oko, zub za zub, že půjde taky před četu a do něj vystřílí. Kdo ví, no, jsou na to zvědaví, jako, jak to dopadne, ale a i toto dost tu Ameriku rozděluje, že někteří jsou pro, někteří jsou proti. Jsou zvědaví, jak se k tomu postaví. Tam je to jako hodně. Já si říkám, já bych udělal něco jiného úplně. A i ve smyslu i z naší republiky a tak. Když ty tohle uděláš, ty končíš jako lidská bytost, zbavujeme tě prava čehokoliv. Ty si té rodině prostě zebral v podstatě funkční článek, který udělal obživu a tak dále. No. Ale já bych zavedl zpátky otroctví. A prostě ta rodina tě může týrat, může dělat s tebou, co chce. To už je hodně silný výrok, vole. Ale dát mu na výběr, víš? Ne jako, že mu to přikázat, ale dát mu na výběr. Teď si vyber. Máš na výběr. Budeš prostě trest smrti, jo, prostě zabil si někoho zub za zub, oko za oko, anebo tady máš doživotně, ti prostě zaběreme lidské právo všecko, jsi otrok a on se v tobě může chovat jak chce. Jo. A vyber si prostě. Buď půjdeš na tu smrt, což bys si šel normálně, anebo budeš pro tu rodinu prostě dělat otroky. Asi zbaven čerkoliv. To už je takový návrat do minulosti, abych to zase tak nehrotil. Převedl bych sem nějaké americké zákony, radši možná akorát nějaký jednotlivých států, ale jsou zvědaví, jak to dopadne v tímto. No a ty vole, viděl za to, jak s tou Ukrajinkou tam bylo, taky se řešilo. Kámo, v tom Londýně. No. Myslíš na metře? To metro. Jak ten černých tam byl, no. Tak si ušíval a potom vzal tak do toho krku. Jo. Ty krásu, a to by se bylo nejhorší, když ta borka ještě byla živá. No však ano, já vím. Tak se to díval, tak se na něj díval a schloubul. A lidi jak kdyby nic odcházeli. A nic, jak kdyby se nechumelilo. Ne, právě, že ty protesty byly skrz ní velké teď. No však já se nedivím, protože ty vole, to už bylo jako ultraprasárna, ty vole. Já prostě nechápu, jak tady tito lidi, co byli dřív prostě úplně agresivně všecko, dobývali svět, že nejsou schopni prostě říct a dost. Co? Jo, no. A hlavně vzhledem takovým lidem, co furt běhají po svobodě, tady ten borec, on už byl dřív nějaký odsouzený nebo něco. Jo, to je prostě pochybení ty vole, těch bezpečnostních složek a soudů a takový, že prostě, že takového borca nechají běhat po svobodě, že to pak se děje tady toto, ty vole.
Mě by opravdu zajímalo, prostě, co je za ty lidi, co to tam soudí, že nedokážou vidět, ten je nebezpečný, prostě buď ho pryč ze společnosti do jiné země, Billy Froače podle mě nebyl Brit, a nebo prostě zavřít na dosmrti. No, však ano, nevím, to je to, jako chápu, že se musí držet nějaký zákon a nějaký norem, ale jako takový člověk mě neříkej, že je možné, aby byl po svobodě, ty vole, protože pak jako, co, nemůže jít pomalu ani metrem. Dřív by takového člověka dali prostě do uranových dolů a on po chvilce skape, že, v tom uranu. No, dřív, ale ty vole, dneska, jako je to prasárna, no, co se tady teďka poslední dobou děje. Že to já jim, myslím, že na Slovensku to bylo, nebo u nás, teď se nejsem jistý, ale borec za neumyslné zabití nebo za vraždu měl 7 roků. A za to, že si pěstoval trávu, dostal 12. Jo, tak některé tady ty srovnání, to je geniální, fakt, jako ty zákony. Chtělo by to někdy trošku obměnu, asi tak bych to řekl. Mě by fakt zajímalo člověka, který to vymýšlel ty zákony, to. No, a pak to odnáší obyčejní lidi, že? To se jako, to ti neodnese nějaký tam papaláš nebo nějaký soudce, vole, který tam jezdí v autě za 5 mega. To ti odnesou právě lidi, kteří jezdí tím metrem, ty vole, nebo dojdou na nějaké to shromáždění. Jo, dokážeš si prostě představit, že si tak chilluješ metr, máš sluchátka a prostě pit. No však ano, a hotovo, ty vole, jako to nečekáš prostě, může to přijít kdykoliv, kvůli takový... A kdyby si vybral aspoň pořádného chlapa nebo tam něco, víš co? A je to takový sráči si nikdy nevyberou. Prostě si vybere to nejdrobnější oběd, co může. Já si jim, že ho tam třeba neumlátili, že prostě ho tam neumlátili když to viděli. Spíš jako neříkám úplně umlátit, jestli ty vole, jsi tam jako potom prostě odešel, ale minimálně jako na něho někoho zavolat prostě policii a hlavně jako první pomoc poskytnout nebo ošetřit, když tam milion lidí nepomohlo. Ale já si myslím, že to bylo přímo jako už natepnou, že... Jako jo, ale prostě tam aspoň něco. Tam moc dělat. Jako jo, ale aspoň prostě něco udělat. Pokusit se o něco, víš co, aspoň ten pokus tam hodit. Ale toto je... To je ta, co si by nedopadli stejně jako ona, víš co. Kdo ví, no. Tak máš několik typů. Někteří začnou zdrhat, někteří jdou pomoct a někteří skamení. No však jo, zase jako tím nechci úplně křivdit a asi jako když vidíš borca, co tam někoho zrovna pobodal, tak nebudeš utěkat proti němu. To jako takovou reakci má málo kdo, jako mělo by se ho nějak zastavit. Ale je to prostě nůž a taky nechceš jako dopadnout stejně, že? To tam lidská mysl tě taky úplně nepustí. Jako já, kdybych tam byl, tak nevím, jestli bych udělal, jako že třeba sám bych asi na tom nevletěl, ale kdybych tam viděl ostatní, tak říkám, jdeme zastavit, víš co? Ale když viděl, že do ostatní, tak bych taky šel, víš, že bychom tam na něho vletěli všetci prostě. No jasně, a to zase máš taky risk, že prostě nějakého tým vezne, že? Je to risk, ale jako mělo by se tomu nějak víc. Základ je taky lidi nepouštět do republiky. No, nebo na svobodu minimálně. A s tím třeba, jak se teďka ty nepokoje, tak viděl z Nepál, co se tam děje. Neviděl. Kámo, v Nepálu, to je historka. V Nepálu byly velké protesty, protestovali Gen Z hlavně, tam protestovalo proti tomu, že je tam strašná korupce, prostě jak všude, víš co, a tak dále, a že se jim to nelíbí, a že to chcou stopnout, že to fakt už se nedá, tam je velká nezaměstnanost, všechno tam funguje nějaká kastovní systém a ty největší kasty dostávají, alebo jsou vydržováni, že prostě platí ze státu prachy a oni si jezdí ve Ferrárku a tak. No, jestli to nebylo, protestovali. Stejně jak u nás, když si dávno, že 88 postříhali, 89 byla ta revoluce. Tak jo, tam bylo taky to, že šli studenti, oni proti ním vytáhli vojáky a 21 děcek postřílelo. Stejně jak u nás 88, jak postřílelo 89, potom na to bylo u nás, že jo, to sametovka. Tak a tam se stalo to, že prostě jim to nedalo, stejně jak u nás, ale to udělali okamžitě a šli zase do ulic. A tentokrát vypálili celý parlament. No. Uhořelo několik ministrů v tom parlamentu. Ministra financí vyslechli do naha a bičovali a prostě šláhali všetkým a nechali ho v řece, prostě utíkat po řece a po něm všecko házeli a všecko možný. Prostě
premiér uletěl rychlovojenský vrtulníkem zavčasu, nějaká borka, nějaká ta ministryně tak něco tam uhořila v ten paláci, že nějaký ten premiér nechal tam uhořet svoji manželku a děcka prostě. Oni prostě vypálili celý parlament, protože všem měli fakt dost, tak prostě celé zapálili. Celá vláda zdrhla. Kdo tam teďka vládne? No počkej, to je to největší for. Jenže Gen Z si neuvědomilo, že budou mít bez vlády. No. Tak víš, jak zvolili vládu? No. Všichni stali Discord, všichni šli na Discord. To si děláš prdel. A zvolili novou dočasnou premiérku na Discordu. Koho a jak? Ministryni, co to bylo? Myslím, že vlastně tak něco, co tam byla předtím, že se jí zdala jako z nich nejlepší, asi opozice, já se nevyznám v té nepalské této, ale prostě kamo tam si viděl, že prostě na Discord narazilo 120 000 lidí a hlasovalo prostě, kdo bude vést dočasně vládu, než budou volby. Ty vole. A víš, co největší prdel? Jak to zvolili, tak začali oslavy, úplně se tam ožírali všecko, udělali tam úplnou oslavu, celé to tam zaneřádili a druhý den to jsme začali uklízet, jak kdyby byl festival. Uklidit to a teď už to vypadá, kdyby byl prostě na festival. To je šílený. Vypadli parlament, zbičovali ministra financí, po vodě ho nechali zdrhat. A potom udělali si party, zvolili si lidi přes Discord, kdo bude vládnout dočasně a uklidili všecko po sobě. Zlatá moderní doba. A víš, proč ještě tak byli nasraní? Protože oni jim řekli, že jim ruší všechny sociální sítě a řekli, a to ne. A to konec. Tak to je podle mě ten hlavní spouštěč. Oni řekli, že 79 sociálních sítí zabanovali. Jediný, kdo to stěl registrace byl TikTok. A jiné všechno. Tak tam letěli. Kámo. A teďka nejlepší jsou teďka ty memy. Nevím, to možná to bude vyslechovat za chvilku. Taký blondět nebo rezavý, já už nevím, tak nějak vypadá jak Ir maličko. Brit tam jde a on šel přes ten Nepál jenom do jiné země, ale tam potřeboval motorku nějak, že mu, protože je tam voda, takže mu tam nějak přes vodu dosunul, co to bylo. On tam jenom měl čekat jeden den, jenže se mu to prodloužilo, protože to začalo nepokoje. A on si zrovna šel prohlédnout ten palác a tam to začalo viděl, to memečko, já jsem to viděl, vím, co myslíš, ano. A to mi jak to zdrhá, že jo? Jo, vím. A teď je mega celebrita v Nepálu a on běží Nepál, že teďka se jí kešlat tak, kde mají a všetci, že na Ningaj, kamo, ty jsi se a zvou ho prostě do a tak dále. Porce. To je brutální, jo. Jo, vím, co myslíš. 21. tak vidíš, že běžel Nepálu. A to stejné se teď děje v tento. Jestli se nepletu, tak je to Slovensko. Nebo Indonésie, jedno z toho. Teď si mají vlajku bílo-černou, který to z nich je. A taky to tam teďka začíná bouřit, že jsou v ulicích a začínají to házet molťáky a všecko. To je občas potřeba. Tam je také jaro, no, asi. Jo, však u nás ve vesnici to je každý pátek. A tímhle moudrem můžeme skončit. Dobre.